Námořník Shane Wolf má za sebou akce ve všech koutech světa. Somálsko. Režíroval jsem záchranný mise. Srbsko. Režíroval jsem spoustu záchranných akcí. Bosna. Dělal jsem choreografii spousty obojživelných výsadků. Teď ho však čeká úkol, který ho zavede do míst, kde jeho schopnosti neznamenají vůbec nic. To snad ne. Takže hlídání těch dětí je otázkou národní bezpečnosti. Poručík Shane Wolf má svůj úkol. Dětem jsem nic neřekla, nechtěla jsem je děsit. Paní Blamrová, mluvil jsem... Au, jo, pane bože! To je Gary, promiňte. Očekává disciplínu. Nebudu mít čas pamatovat si vaše jméno. Ty budeš rodá jedna, rodá dvě, rodá tři, rodý dítě. Ale on musí s Johnny. Řekněte, že to byla ta kakra. Ale teď ho čekají velké změny. Bože, rodý dítě. Co to je? Mini dodávku. Mini dodávku ne. Ale můžeš si představovat, že je to tank. Možná jeho metodám moc nerozumí. Ale brzy zjistí, že on je jediný, koho doopravdy potřebují. A teď pohyb! Vin Diesel. Přijeme pozdě. Se mnou nikdy. Ochránce. Na DVD a videokazetách.